Ahojte, dneska to bude na přání video. Takže dostala jsem nový mrčátko jménem Katie. Tady mám mrkev. Dostala jsem ji v téhle krabice. A jmenuje se teda mrčátko. Je to holčička Katie. Katie. Takhle je u mě spokojená. Ona už ví, že jsem její pánička. Jsem už trochu ochotila. Tady. Katie, tebe se září to do očí, že? Takže tohle je Katie. Katie má průběžně takhle metrů a prostě je to Katie a asi už nic tomu nemám říct. Vám ji ukážu tady takhle zblízka. Takhle vypadá Katinka. Takže tohle je Katie. Doufám, že se vám tohle video líbilo. Katie, kam utíkáš? Doufám, že se vám tohle video líbilo a ahoj.